tady je! Ale on nejde zneškodnit! To je záškodník, co nejde zneškodnit! Držte si koule! Zdareček, páreček, dámy a pánové, vítá vás Hnusák Petr u dalšího krásnolibého videa z hororových jednorázových her. Dneska tady máme další ze série Sirénhedích gamesek, a to pozor, ale velký, protože dneska se podíváme do Ruska. Dneska tady mám Sirénhed in Russia 3D Horror Game 2020. Chce se mi zvracet, ale to nikomu neříkejte, zaplatím vám 20 korun, když to neprozradíte. Sirén stojí v Rusku. Musíte jít do obchodu na párky a vrátit se domů naživu. Zkuste to udělat. Já to zkusím. Start game. Oh, I have to go to the store. Jo, nacházíme se asi v našem bytečku, který není moc malebný teda. Máme tady samozřejmě skurvené koberce na stěně, což jsem nikdy nepochopil, ale OK. Kalách je tady taky. Nasráno na záchodové desce. To se taky počítá. A můžeme házet hajzl papír. Tak to je dobrý. To je dobrá hra. A ten hajzl papír se lepí na všecko, kam to hodím. Jdeme si koupit ty párky. Jdeme si pro ty párky insny. Jo! Bábo, šílená, co tady děláš? Ty jsi zazděná ve stěně. Fuj, jo píče, to jsem se lekl. To bude nějaká paní popelářka, když je tady kousek od popelnice. A ta taky spadla. Moc pěkné. Já teda sice ale, dámy a pánové, netuším, na co máme jít do obchodu pro nějaké Parkinsony, když tady máme natočené 30 deka kabanosu, pičo. A už to zmizelo. Ono se to namotalo do toho hajzl papíru, ten kabaňák, ten kabrňák. Co tady, Apollo, Aporo, nevím, jestli kdo umíte rusky, když ani to přeložte do komentářů. Tak jo, bábo, jdu nakupovat, měj se pěkně. Ježišmarja, to je dobrá apokalypsa toto. Hello. Co to je toto? A jo, to jsou jenom rozmrdané panely. Tady máme Putina. Polorobotického. Kam mám jít pro ty Parkinsony? Mám tady nějakou mapu. Wow! Co to je zase za medvěda toto? Nějaký skurvený Arťuchin, pičo, nebo co? Přerostlý, nech mě! Zadida z kšiltovku. Tady máme vínečko, můžeme si připít. Jo, jo, to je Rusko v plné své kráse. Co furt chceš, pičo, dej mě pokoj! No, je to. Kostelík tady je. Jo, jo. No, dámy a pánové, upřímně, sice jsem v Rusku nikdy nebyl, nechci tady nikoho špinit, kdo by měl třeba rusácké kořeny. Ale takhle si reálně nějak představuju, že to v Rusku vypadá. Každý den. Jo, že jdeš, vole, na ulici takový táboš, hážeš hajzl papír po lidech, aby ti dali pokoj, a scháníš Parkinsony, aby se uživil. Do rána. Ježišmarja! Mumie se vrací. To už je pěkně rozložená. Kurva, nech mě! Kde mám sehnat ty párky? Nebo co to mám sebrat? Párky nebo klobásy, prej? Pičo, nebíj mě. Dnes tady budu pekat Parkinsony. Prosím vás, můžete mi někdo poradit, kde seženu ty vodňanské párky, no, to je vodňanské kuře, ale vodňanské párky myslím taky se vyrábějí, nebo nevyrábějí, já nevím. Slyším slepicu. Slepičího kokota tady slyším. Co ty?
Jej, to je prasisko! A to je z Minecraftu prasisko. Co tady dělá minecraftiácké prasisko? Co tady chceš? Prasáku jeden ukvíčený, dívej se, máš nový ocas. Skrz to můžeš pěkně srat. Jedna radost. Nějaká chajdalůbka. To tady u nás máme, když jdeš do vinohradu se projít, tak takové chajdalůbky tam máme taky. Tam jsou skované motiky a různé věci, vole, rýče, lopaty na obdělávání půdy. Dobrá vidlačina. Jo, počkej, tady je, co si? Jo, I need to go home. Tak jdeme. Mám krásného párka, svlékacího. Ale piča jdou po mně, vole. Co chceš, můj párek? Můj párek nedostaneš. Ježiš, já jsem uhořel jak úhoř. Nebo mě chytl ten siren head. OK. Musíme jít na novo, dámy a pánové. Tuhle tříáčkovou hru jsem musel restartovat. Každopádně, teď už ty jeden hajzle slepiči vím, kudy mám jít. Aby jsem získal svůj vysněný Parkinson. Bacha na to, tady jsou aj drony! A tady je pan Siren Head. Půjde vůbec po mně. On je tam kde si vzadu za týma panelákama, to já pochybuju, že on se tam nějak dostane. Co my ale potřebujeme, základní věcička, je získat ten krásný párek. Ten krásný páreček. Aby jsme se mohli nasytit. Tak. Mám páreček. A začalo tady všude hořet. To já musím nějak zdolat. Počkej, vole. Počkej. Já už dostal hit. Ježišmarja, ale Siren Hedí kokot mě chytl. Takže až v momentě, kdy já seberu ten páreček, tak ten Siren Hedí šulínek po mně jde, jo? OK, teď už vím jak na to, takže jdeme speedrun, vole. Nebudu se s tím vůbec mazlit. Nebudu se tady s tím vůbec mazláčkovat. Lebo já nejsem žádný mankin maznáčik, ty kokotko ze Slovenska. Párek! A teď musí na vás pozor, na toho Siren Heada. Jo, tady je! Ale on nejde zneškodnit! To je záškodník, co nejde zneškodnit, kurva! Ale počkej, já mu možná uteču se svým párečkem. No, tak to nevím. Ježiš, to prase minecraftiácké jde po mně, nebo co? Já vůbec nevím, kde byl. Kde bylo to moje obydlí? To bylo někde tady, ne? Jo, bylo, už slyším tu skurvenou muziku. No, tak to není ono. Au! Teď už jdu na ostro. To mám všecko naplánované. Táhni do hajzlu s týma značkama. Až tu s tým krocanem běž do piče. Tady přiložím. Ať to pěkně plápolá. Kdo chce, si ohřeje paznechty. Tak a beru. Nej mě žít! Oni mě nenechají odejít prostě. No já prostě nemůžu, protože už mě to nesprintuje. To nejde dohrát. To nejde prostě. Nechte můj párek naživu. Prosím vás. Už vidím svůj příbytek. Jsem skurvený dobytek. Jej! Prezident! To jsem furt jako nedohrál teda, OK? Nech mě! Pičo! Mám párek! Já nevím, vole, já na to seru! To podle mě nejde ani dohrát!
To je taková sračka, no aby tě to nasralo. Dámy a pánové, já se s vámi pro tohle ruské Siren Head gameplay video loučím. Doufám, že jste se pobavili. Snažil jsem se to dohrát, dotáhnout do konce, ale bohužel, co jsem se tak díval i na YouTube, asi to nejde a je to určené jenom proto, aby vás to vysralo! Jak hovno z prdele. Takže se mějte nádherně, dejte lajkec, dole v popisku Vínečko Cigánek nebo Real Geek, kde najdete můj merch, Instagram, Facebook, mé pornografické stránky tam nenajdete, to musíte hledat jinde, bohužel na YouTube to nemůžu doporučovat. Každopádně, pokud zabrousíte do hloubky internetu, můj penis na fotce jistě někde najdete. Mějte se pěkně a polipte mi varlata. Čau!